Tak co? Běžíš? Jo, běžíš. OK. Tak jo, vážení, já se vám neomlouvám. Měla by se vám omluvit streamovací služba. Já jsem si chtěl zahrát tak do 10 a něco. Protože bude 5M. A doufám, že se zastavíte vy, kdo máte počítačovou verzi. No, School Game, ale tenhle ten já nepotřebuji. Já potřebuji bez těch hvězdiček, nebo jak bych to měl nazvat. A nejspíše spíte, ale já jsem spát nemohl. Tak jsem prostě tak jakože se nastartoval a jsem tady. Včera to bylo dobré, děkuji vám za 70 shlédnutí 7hodinového streamu a něco. A pak 49 minut tam je Radio Top Secret, kdybyste náhodou si to chtěli poslechnout. Poupravil jsem popisek, je to všechno v popisku. No, a já půjdu ještě jednou. Načti se. Co se s tebou děje? Což neočekávám. Ani nevím, jestli tam to se uložilo nebo ne. Takže stream bude do 10:15, maximálně do 10:30, aby to bylo tak hodinku. Navýšil jsem si zbraně. A je potřeba, abych měl další, tak koukám, tady jsou i perly. Já to zkusím čeknout. A to je první, tamhle je druhá, tamhle je druhá. Kdybyste náhodou hráli, abyste věděli. Jo, prosím tě, už mě neotravuj. Tak, barel, ten budu mít 150kovej. A nebo prisma. Protože tady nejste, takže... A já potřebuji ještě, abych měl... navýšil ten ledovej, ale nejdřív si navýším. Grip. Bar. Tak. Už máme 150, moje zbraň a moje nastavení je takto. A nebo pak ještě můžu použít, jsem to tam měl. Jo, Ember Raptor, ale ten nemám rád kvůli ty kouli. Když vlastně ji vystřelíte, tak jste pomalejší. A ne pomalejší, ale musíte střílet do té koule. Jinak tento stream je dneska jenom na YouTube. A mám proto důvod, aby se mi to nerozharašilo celé. Takže nevím, jaká bude kvalita. Tak, bych to náhodou přehodil, abyste viděli, že vám nekecám. Tady mám 141, tak mám 522 už celkově. Pak upgradenu, pokud to stihnu, tady tu kostku. Chtěl bych upgradenout i tady Searching Prime. Jinak Conduit mám na 7, když jsem to zadával na webu, tak mi to ukazovalo až 9, Predatora na 4, Adrenalin prostě v stack, tak dál. Takhle mě to funguje, jak to mám. No. Jaký perky? Ještě mi tady chybějí perky, tak já tady mám akorát Overpower Cell 1, kdybych měl 3, má to ještě 3x větší damage a jsem 3x větší, rychleji zabijím, ale to postupem až vybustím zbraně. Tak. Jak moc krát všem děkuju, co včera přišli na stream. A přijdou i dneska. Jestli náhodou chtěli zahrát, není problém. Jo, já jsem chtěl sebrat to, že jo. Jestli mi sebral. No tak to nechám až na potom. Chat by měl fungovat akorát na YouTube. Což nikde jinde nestreamuju teďka. Doufám, že zase budou dobrý hoši. A pokud jste neviděli včerejší stream, což původně jsem to chtěl, no nikdo tam nebyl, nakonec jsem ho přejmenoval, bylo to fakt hodně dobrý. Kvalita trošku zlobí, ale tak jakože za to já nemůžu, to mají v Mob Crash studiu.
O. Počkat. Za tebe platí... Tam skočil neutrální, to je tak, že to je jedno, co tam bude. A kdybyste se mě náhodou chtěli zeptat, jak dlouho jsem vzhůru, tak jsem vzhůru asi od 6:30. Což je fakt lahoda. Dneska je zataženo, jak by mohlo i pršet. Jeden sičáci, jeden. Rozhodně to určitě bude zlobit na YouTube víc, podle mě, protože mě se občas zadrbne. Jako hra, ale jinak tady to mám v pořádku. Hop. Stream Element se nám probudil. Původně jsem chtěl zase vytvořit nějakou skladbu, ale nějak jsem se k tomu nedostal, protože jsem dělal náhled na ten další stream. Mně se moc nedrbej, hro. To je nahoře a už na něj fajtí, to je potřeba, abych s někým... Kráso! Tady mám potom vyběhnout, to je úzký jak pro psa. No jo, tak jo. Nazar, Pepečko. Stream bohužel nejede přes Restream.io, bylo by to možná lepší. A pokud se nepletu a funguje 5M i na konzolích, tak to gratuluju. Tak bychom mohli udělat session. Ježišmarja, ty vole, já mám horší to, co tady děláte? No tak se nemůžete zvednout. To je šílený. Díky, frajo. Teďka těch hochů nezvednu. Dobře mu dal. Tady nechci dělat doktorku jako. Míškovi oči. Nesmíte lepit na jeho prdel, že jo? Vypadni! Au, tak to jsem si naběh.
Nějak dneska bude BF, ale nevím jaká bude kvalita, co to zase bude dělat a tak dál a tak dál a tak dál. Pokud tam není update. Ježiš, on nám zdrhnul. Takže asi tak, no. Řekl bych, že bude napravo, hoši. Zbraně už mám navýšený a tak dál. Mám 522 celkově, akorát, že to... stačí do vojdu. Jo, trošku si to mysnu, no. A pokud to půjde, tak pan Den s náma půjde taky. Teď bude větší sranda. Ty vole, na takovou dálku. Ty děláš koksoviny. Au, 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 au. A je to. Já potřebuju ty patrol here. Heriotický ty vole věci, ty perly prostě. Ne, teďka bude střílet, že jo. Hoši, neválejte se tady, já potřebuji taky fajtit. Běž ho zvednout. No jasně, a je to v kýblu, že jo? A cože nespíš? Aha, ono už je 9:30. Já jsem zhruba od 11:30, teda od 6:30, no. Je, poslední zvědačka, tak to si musím vážit ještě. Tu schovám. Oni ho vyndali. Super. Dobře, hoši. A to nestih. To bylo jen tak. Co jsem tu zase dostal? 10 perel, mám celkově 30, další vylepšení na cestě a jinak teďka ten school game nepadnul. Praštěnek. A pro vás všechny teďka jedu jenom na YouTube, takže jste se náhodou ptali. Jo, hihi. To Midlmane, dával jsem si tam něco vyrobit. Za 6,5 hodiny, za 5,5 hodiny. Jak mi docházejí perky, vážení. Jo, a teďka pozbírám ty perly. Vy jste náhodou hráli, jedna byla tam přímo. Já vám ji pak ukážu, kde byla ta první. Na střeše to je jasný. Tak. Já se bojím skočit. Tak. To je 4., 5. bude tady, ne? Není. Tak bude dole. Jo, tady níž. Teda jsem se hodně pobavil, já jsem to chtěl nakonec vypnout, teda asi na 1,5 hodiny. Jak dlouho? 3. Když je tady, tak vedle toho... Oni jsou hnedle vedle sebe. Tak ještě jednu. Tady není, tak bude tamhle dole, jo.
Je to jednodušší na sebrání. A jinak první perla byla, se nepletu, tady, anebo tamhle na rohu. Ne, tamhle na rohu je první. Jo. Tak pojď. Hledávat zatím sám nemůžu. Yes? What is it? Co chceš? Nic nechci. Ale kostku můžu vylepšit, super. Ten Salva Barel, ten nemám rád už poslední dobou. Nazdar, nazdar. To víš, já jsem z Úroši, já jsem se probudil a myslel, že spím strašně moc dlouho. Já jsem spal snad 3 nebo 4 hodiny. A jinak tě tady vítám, Kingu. Tak když budete tak dobří, tak to někde sdílněte. A dneska po tomhle asi v 10:30, maximálně po 10:30, v 11, to už je fakt maximum, bude 5M. Tak jsem zvědavý, kolik přijde lidí. Včera to mělo 70 a na 7hodinovém streamu a něco. Tak, vylepšíme si kostičku, i když bych mohl vylepšit ten barel, ať dostává větší damage. Mám i Chogara, vážení. Nepichám si steroidy, nic takového ne. To je prostě, když je člověk starší, tak už tolik nespí, no. Buď si vylepším kostku, anebo si vylepším barel. Tuř blepíku. Ne, ještě není dohráno. Naposled to byl hodinový stream, ale je tam jenom 9 view, což nechápu z jakého důvodu. Tak já se musím rychle rozhodnout. Mám nasazený tohle, to tak upgradenem nejdřív tohle, potom kostku. Udělám to obráceně. Na kostku je potřeba 20. No tak uvidíme, jestli budu zase s dobrejma. Jak mě moc těší, že jste tady. Stream jsem musel pustit, možná, že nějaký dodatek bude na YouTube nebo takový kousek, protože mi to nechtělo streamovat přes Restream.io a já vám říkám, že nevím, jaká tam je kvalita. Byl bych moc rád, kdybyste se naučili psát zpětnou vazbu. Hele Masere, hodně to zlobí nebo tohle, jo. A něco, když jedu přes Mob Crash Studio, to je něco jiného, tam vím, že se občas trošku roztrhá obraz, ale s tím já nic neudělám. Tak, 525, vážení, 525. A tady mě ještě chybí na ten barel, abych měl 150, což je maximum, a tady mě chybí taky, no. Takže abyste věděli, já jsem si sestavil sám podle sebe svůj build, svoje brnění. Já vám to pak ukážu, až teda odehrajem tady to. A pokud zatím se daří a je to takový jo i ne. A pak bych šel Chogara, já vám ho pak ukážu, až budu na mapě. Koho myslím? 8čkovýho, za jak dlouho ho vyndám. Ohoho. Jo. Radiační zbraň, to je dobrý. No a jinak teďka budu dostávat na prdelku. Tohle potřebuji drápy, jeho křídlo a peruč, abych já si mohl vyrobit krásnou helmu. Hlavně už by mohl Skull Game a takový ty vzácný gemy prostě padnou a ty taily. Jinak důležitá informace pro vás, hraje v základu zadarmo, podporuje ji Epic, takže tady je i support creator, ale já ho zatím nemám. Kdybych dosáhnul během chvilky view 4 nebo 3 tisíce na každém streamu, je to pro mě úplně nejvíc top. Teďka se to srovnává, nevím z jakého důvodu. A přes 1000 za 14 dní, což by byl epický. Tak bych vás mohl podporovat, aby byste z téhle hry dostávali tak nějaký tintonce, jako je to u Fort Moru, takže. Doporučuji streamovat přes nějakou... Mám malinko lagy ve hře, no, díky, já vím. Díky Blepiku.
protože to zloubí. Tenhle je pěkně. Je to fair, tak jo, teďka by měl dostávat rektál. A on se rozdvojí, jo, takže taky další věc. Už to žádná sranda není, protože a jelikož máte jedno zvednutí a musíte zvedat svý přátele. Nebo i hráče, jako. Tak se healni. Ne! Teďka mě to sežere do prčic. Lepíku, jinak by lagy nebyly, kdybych šel přes restream a ne restream IO, aspoň minimálně. Ale on se mi nechtěl sepnout. Takže proto jsou lagy, já mám ve hře. Jdu přímo na YouTube a ono si to bere svoje. Možná je to ještě kvůli něčemu, já se tady AFknu. Jo, to není kvůli tomu, dobrý. Zase! A je, my jsme nezničili tu kouli. Teďka musíme zjistit, kde je. Já už ho slyším. Takže proto jsou ty lagy, já mám ve hře. A pokud jsou lagy, jakože se to hodně trhá, což je možný taky. Tuhle tu kouli se mělo zničit. Dělej. On je ale za náma, frajeři. Bych měl takovýhleho ptáka s ocasem, tak nevím, co udělám. Asi si ho pověsím na poličku a přikurtuju těma espáskama nebo něčím. Jde zase do ty tvůj tajdly, pojď. Já umřu. Já nemám staminu. Dělej. Do prčic. Jo, fuj. O, stejnak. To snad není pravda. Zvedat se zatím nebudu, protože tady fakt, jak vidíte, mám jednu zvedací injekci a jeden respawn. No, a on zrovna na mě pošle tohle. Okay. To se nedá zničit. Tak, já si dám ještě staminu. Musím dávat majzla, jinak budem v čoudu. Teďka půjde po mně a dostanu facana, ne, na mě přistane. Jo. Tak já jdu zvednout ještě tady to cápka, ať máme větší šanci, protože jinak je to v kýblu. A jich potřebuji 20, abych mohl vylepšit barel, no tyhle, to proč to Já nechci žádnej inkous. Dělej, stamino. Taťka dobře dostal. A já taky. A já mám načaržováno a nemůžu to použít, že jo. No. Je moc brzo, hoši. Díky, kámo. Těch chvilku vydržte a zvedněte mě, jako. Já zvednu toho dalšího. To lajznu, že jo, počkat. A už je pryč, ok. Za to dostáváte taky bonusy. Když ho zvednete, dostáváte bonusový materiál, nebo i můžete dostat school game, nějaký základní, nebo základní perk. Počkat, tady je healing. Jo. Ne! Evil.
O, díky. Máme si opilecký taneček. Jinak do Dauntlessu, co jsem si všimnul, začínají přibývat skiny, více skinů a pěkných skinů. Teďka mám vlastně škoda, že jsem minule nestreamoval a já bych vám ho ukázal. Tam byly na meče, taky jsou slevy, jako to máte, že můžete třeba, já nevím, za 5 euro si koupit bundle. Což je dobrý. Takže tahle hra, já mám dobrý pocit z toho. Pořád mě to, i když je tady zatím málo příšer, ale ono to vystačí. Oni jsou odstupněný a ten materiál tady jen tak neseženete, je to čím dál jakože těžší. Koukám, že tyhle hoši už jako hrajou týmově, což já jsem rád. A už ješ po mně, jo. Bych mu chtěl dát jeden stun, to by bylo super. Kurde. Ne! Kráso. Na něj je dobrý marksman, ale já ho nemám vyspelovaný. Ještě, že jsem byl dál. Nějak bych dostal. Dobře. A já. Do prčic. A to byl facák. Tenhle facák nedostanete jednoduše od babičky. Tak já ho jdu zase zvednout. Si tam zůstaň někde, frajo. Jak shrink, nebo jak se vyslovuje, já nevím. Tak počkej, tak přistaň. Ty krása, zase málem dostal křídlem, jo. Ne! To prčic. A kde je ta gula? A? Můžete, i když vidíte jeho oči samozřejmě, jak jste si všimli, mnozí z vás. Já bych se měl vypařit odsaď. Kde je ta gula? Tam si šoupnu. Je moc daleko, ale to je, což je jako na jednu stranu dobrý, že jo? Víte. A je, tady je stínovej, sorry kámo. OK. I když ho někdo zvedne, je dobrý, když vyčkáte a zvednete ho vy. Já si musím dát poslední lékárnu nebo chcípku, ne? Protože za to taky dostanete bonus, jo? Neměl bych to celý víc ucat, ale dobrý. Teďka jsem tam přišel. Už zdechni, kámo, už zdechni, prosím tě, už zdechni. Ne! Já stačím zvednout aspoň. Pojď. Helej. Do prčic. Tamino, předá poloň. Já bych mohl si dát potion, ale já nechci. Jo, ještě mě seknul po mně znova. OK. Tak jsme se zvědaví, kámo, jak to dáš sám. On už by měl být hotovej s korem, jo. Je možný, že z obou něco padá i z toho stínovýho, ale nejsem si jistý, ještě se mi to nepodařilo. Já jsem dostal, myslím, jenom, jak má peruč. Tak, teďka toho uvidíme velice moc.
Snad aspoň dostanu jich 10. Zduš, Asís? Nešel bys na chvilku? Aspoň bych nešel sám. Měl bych tady někoho. Mohli bychom mluvit. On ho neudělal, vážení, já tady musím vybrat. Jo, strašně se mi líbí kosmetické věci, ale chtělo by to trochu vylepšit. Jo, takže mám jeden dráp. Ne, to není dráp. Je 2 pírka a tím to končí a žádnej 30 perel, což je mi úplně k prdu teďka momentálně. Čerou. Nevíš, aha. Tak jo, tak když nevíš, nevadí. Se nic neděje, v pohodě. Vážení, když máte konzole a tohle funguje, má to cross, a vy napíšete, jestli nevím, no tak já nevím, no. Což je zvláštní, že? Ano, hraje zadarmo na Epiku, pokud teďka vám vysvětlím, když chvilinku vydržíte, Blepiku. Nemusíš mluvit, stačí, když budeš se mnou pařit. Chtěli bychom Chogara, já vám ho ještě vlastně neukázal. Tak, můžete chodit tady k Gregorimu. Jsou tady základní úkoly, které musíte splnit, já už to mám hotový. Jo, dostáváte i platinu, dostáváte jádra, jo, dostáváte tady ty silver, ne, ice chipsy. A tohle padají perky, můžou vám padnout epické věci. Barvičku dokonce můžete dostat, jo, což já jsem dostal v před touhle pirátskou sezónou. Jo. A jinak pás stojí 500 platiny, jestli se nepletu. Hound Pass. Takže teďka se podíváme do shopu, jo. Tady máte kosmetik, můžete si poupravovat podle toho, jak se cítí vaše postava, nebo jak se cítíte, když se vám to nelíbí vy. Konečně to je vidět, že už poupravili i prsní lalučky, koukejte. Tak tady máme skiny. A tady to nejde. Ok, počkat, já vám to ukážu jinak. Tak. Včera tam byly pěkný skiny. Jo, třeba tohle já bych si koupil a já nemám 300 do prčic, jo. Aspoň tu helmu. Pak jsou tady lanterny, skiny na lanterny, teďka momentálně tady nemají meče, já vám ukážu aspoň od sebe. Seasonal. Šuj. Jo, tohle jsou sezónní. Pak tady máte supply, pokud si to chcete koupit a chcete mít boost třeba na 30, tak to stojí 1000 platiny. Jo, tady máte ten support creator, který byste zadali, ale já ho zatím mám prostě u Epiku, tak se to říká, v depozitáři. A když tak byste ho měli mít v tom. A kdy je z barvy, jo? Kdybych měl, tak si koupím. Začíná to na co ono vám to ukáže a nedostanete jenom 3 barvy, dostanete jich většinou víc. Pokud tam nejsou jako jenom 3, jo? No takhle bych nemohl, to je jak planeta opic bez opic, tak. První barvičky, které dostanete, tak to jsou základní, ty jsou, to vám vlastně, jak bych to řekl, já mám zase sucho v puse, tak za to se vám omlouvám. To máte, když vstoupíte do hry jako poděkování, pak máte ještě nějakou platinu dostanete, pak dostanete, myslím, nějaký základní skin, jo, základní skin vlastně dostanete, já to udělám takhle přes layout. Základní skin dostanete na meč. A to je, pokud dáte vlastně jako ne odběr, ale tak, základní skin na meč dostanete tenhle. Jo, tohle jsem si zakoupil, nedávno jsem si zakoupil i tady ten, ono se to leskne, takže to moc dobře není vidět, ale taky mám stažený detaily, kvůli tomu, že streamuju, jinak vždycky si to osolím navíc. A teďka vlastně jedu přes YouTube, tak aby to nedělalo nějaký neplechy. Tak, asi tak. No. Dobrý meč, když jdete na Stronga, je tenhle ten meč, jo, od Boreliuse, pak Inferno je dobrý, to je třeba na Savu, kopí tady tenhle Ember, ten je taky fajn,
postupem se vám otevírají další meče, další vlastně to, že jo. Můžete taky, pokud chcete a něco se vám líbí, mně se třeba líbí tenhle ten 80kovej, zdůř Béďo, 80kovej prostě meč, víc nemá, prostě 80 damage, tím to končí. Tak kdybych si ho chtěl proměnit, tak tady musíte mít, já nevím, jak se tomu teďka nadává, to vám jednou taky za čas může padnout. I z těch jader, z toho jádra, prostě jak jsem vám ukazoval v shopu, tak si to můžete proměnit za nějaký tenhle defaultní, že jo. Já bych si osobně třeba dal, já nevím, vezmu toho, který je hnusnej. Dal bych si ho tady na tohle, na Chogara. Já tomu říkám Chogar. Tak. Já si tam dám zpátky guny. A říkal jsem vám, že vám ještě ukážu, jak to mám nabuilděný, jak jsem si to udělal přes web, takže barel, záleží taky na co jdete. Jestli jdete na ledového, je dobrý si tam dát ledový barel, jo. Tohle je jediný prohazovat. Saboteur grip doporučuji dávat tenhle, protože máte větší damage, plus házíte miny. A tohle je na všechny slayery a funguje to. Třeba Marksman je dobrý na označení, kam byste měli střílet nebo sekat váš vlastně spoluhráč nebo teammate, kde má nejslabší místo. Lucky magazín, ten hned nebudete mít, myslím ze začátku máte Capacit magazín, pak máte v dalším asi na 6. levelu, na to se můžeme podívat. Extrakt Catalyst, což vlastně určitá šoková vlna. A třeba tady mám šanci na kritický sundání garantovaný 2%. Já to mám takhle daný. Takže já teďka půjdu Chogara. Vezmu si ten. Jenom pro výjimečně. Pak můžete používat helmu Hellplate, což ona má Rage Hunter. Musíte si to nakombinovat, pokud začnete hrát, postupně vám doporučuji od každého brnění mít aspoň jednu část toho brnění. Tohle dostanete až na 24, když splníte, půjdete Razakiriho a tohodle, co se teďka šlo a neudělalo se. Pak perky, adrenalin, jo, tady jsem to přeskočil, Conduisel. Tady máte vždycky popsaný, kolik vám co dává. A pokud byste chtěli a budete chtít to hrát aktivně a už vás F-Mor nebaví, je tohle dobrá volba. Dá se to hrát až ve 4 lidech. Já vím, že to není, můžete to hrát i sami, nemusíte mít nikoho, že to není prostě, že tam pobíháte a nadáváte kidi proti kidem, prostě, že kidi říkají, že jsou dospělí a tak dál. Tady u tohohle se můžete taky rozčílit, ale to záleží. Jo, záleží to prostě na vás. Tak, kde jsem skončil? U těch rukavic, co jsem vám ukazoval, o tom mám conduit. Jinak ty rukavice mají conduit, což je dobíjení, jak jste mohli vidět, čím víc perlim do toho monstra, tím rychleji se mi lanterna dobíjí a tím jsem rychleji načaržovaný. Pak používám, ještě je dobrý používat třeba od Boreliuse tyhle v základu, takže místo tohohle budete mít tady ty boty, tenhle ten spodek. Pak co tam je ještě? Místo těchto rukavic můžete použít třeba tyhle, nebo já jsem používal jeden čas v základu tady ty stoneové rukavice, anebo tady ty. Ale tyhle jsou vlastně Evans Fury, teďka vám to nepřeložím, jestli je to kvůli rychlosti nebo něco jako hněv. No a takhle mě to funguje. Pak je dobrý shrink, anebo když byste šli s těma s krumpáčema, jo,
nějaký má, tak je dobrý si tam hodit místo Šerika, hodit si třeba Draxovo oko, ale ten dává jenom šok, což je dobrý třeba na Chogara, když on se chce zahrabat, tak vy mu dáte v pravý okamžik šok a jenom ho doděláte. Tady pak Ember, to si prostě vyzkoušejte, anebo Košín je fajn, že můžete sejmout prostě to monstrum. No, toho je dost. Takže já jsem si tam dal ledový a já jdu Chogara. Tak abyste věděli, kdo je Chogar. Teďka jdu normálně lovit. Pane Chogare, kde pak jste? Kde je pan Chogar? No a uvidíme, jestli mě zase nebude moc zbušit. Ten čas letí, vážení. Tak já se podívám ještě tady. Ještě jsem vám neukázal. Když bych dokázal a měl jsem prostě už zbroj na full, nebo ne, úplně na full, ale aspoň zbraně a měl jsem to takhle. I a trojkový perky v tom. Tak tady jsou další skiny, já bych ještě snad trailu, pokud by se mi podařilo, tak bych Berserkera si chtěl koupit, udělat si helmu, ale to se postupně všechno otvírá. Pak je zase další věc, že je potřeba vyzkoušet si, jak to nabuildit, nejdřív máte bronzový, jak oni tomu říkají, rhyme, nebo tak nějak. Já už mám zase zechu v puse. Tak. Zechu v puse. V jednom kuse. Pardon, vážení. Jednou to pustím. Taky vás naučím jednu věc. Mnozí z vás to určitě nevědí, já jsem to taky nevěděl. Teďka se ukáže, kde on bude. Jo? A já, jako nebylo to moc zřetelný. Tak. Já bych předpokládal, tamhle je kozel vzadu, tam. Jo? Kozlí hlava nebo něco. A tamhle vzadu, jestli se nepletu, tam je loď. Tak, když se vám to ukáže. Pokud na něj nepůjdete, no teďka jsem si to vybil, nevadí. Pokud na něj nepůjdete, jak se vám nepočítá fight, ale já jsem nejspíš udělal největší blbost, že jsem tady vytáhl zbraně, takže se mi nejspíš počítá čas, jo. Ale to je nějaký vuk, ne? OK. Takže by mohl být. Já jsem dobrý. No to máš, ty, to máš snad po Streamlabsu nejvíc, Béďo. Ale pozor, fake tě začíná dohánět. Takže vážení, pokud si chcete Blepiku třeba to, tak dáš vykřičník, point a ukáže ti to body za věrnost. Já už ho slyším. On je tady napravo. Jo. Nebo aspoň to tak zní. Jo, je tam. Tak ale proč to neukázalo? Jo, tamhle máte tu kozlí hlavu, nebo co to je, beraní. A jdem na něj. Teďka už se mi počítá čas. Chogare, nech mě. On mě zase zastunoval tady, já nemůžu pryč. Začíná, no jo, jako je to sledování, nebo je to jak dlouho. A jak dlouho sleduješ, jak seš věrnej. Do 2 minut musí z něj vypadnout gem. Čím díl sleduješ, tím máš víc věrnostních bodů, to máš jako...
Já se soustředím na Chogara, že to... trošku nedávám. A pozdějc... Jo. Později z toho jsou i soutěže, nebo prostě Streamlabs, Element ti může dát nějakou, můžeš něco vyhrát, pokud je nějaká soutěž od nich, že jo. Teď jsem toho nezjistil. No, vždycky jenom útržky, no. Tyhle, tak ta koule, já myslel, že už je hotová, já na něj... Ne, zase do Voidu, já to nestihnu, ty. Já si tam nechám příště Radiant, já ho ještě půjdu vážení jednou. Tohle už je moc dlouhý. Ale už začíná mrznout, takže by mohl vrznout. Ne, nepadlo to, super. No to nebude 2. To rozhodně ne. Za chvíli vypadá, že mě zdrhne taky. Ale přebíjej. Proč? No já se musím dohealovat, teďka mě sebere. No dobrý, no. Tak je to v kýblu. Ale já jsem ho, kdy to bylo? Včera jsem ho dal. Včera jsem ho dal za... Z něj vypadl ten game, jenže pořád mi nepadá ten správný, jak by měl. Vždycky padá s těma takovým jiskřičkama, nebo jak bych to nazval. Tak jsem přišel a během chvilky dostal, jenže to jsem měl asi radiační. Nevadí, je to zahřívací kolo, že jo, Chogare? Tak, teďka mi spadnu... Spadnu mě perk. Tak je hotový, no já bych řekl tak 3,5 minuty, vážení. Jo, a když to neseberete, teprve když se vám to přičte, ale nejsem si jistý. 6 minut, no tak. Není pravda toto. No a tyhle věci nechci. Energy se o 2krát, jo. Tak mám další upgrade, no, Chogare. Jo. A další perku, Midlemana. Je dobrý, když hodíte a docházejí vám perky, abyste měli ty nejvyšší. Protože nevím, teďka asi za 3 dny to? Já se radši upnu. Tak dlouho končí season. No nezdálo, no to fakt nepřijde, no. Počkáte, já jsem blbě. Za 4 dny. Nevím, jestli to mají herní. A já když se podívám na masterky, tak tady mě chybí, kolik to může být expu. 2,5 tisíce a měl bych 38. Jinak pokud budu mít 25, můžu upgradeovat dál svoje brnění, jo. A dřív to nejde. Takže pane Chogare. Ještě jsem tady v trailu nepotkal nikoho dobrýho, jo, vlastně jednou, jo, ale akorát to nevyšlo, no. Tak.
Pan Chogar ještě jednou opakovačka. A teďka si vezmu schválně na to Radiant, jo. Z něj, abyste věděli, vám pokud se podaří... A teďka, kde je ta patrola? Tak vám padají Arkstony. Tam se to nějak nechce dočíst. Já bych potřeboval ještě 25 těchhle perel, minimálně. Jo, ty Diodul Arkstony, padne jich vám ne 10, když chodíte jenom prostě lovit, ale 3, 4, záleží kolikrát to sundáte. Tam jak vždycky prdí z boku. Tak, Chogare. Jednou, prosím. No, to tady přehodím. No taky záleží na těch perkách, že jo. Abych měl mít adrenalin 1 něco, ale nemám. Což je trošku šoudu. A měl bych si na něj vzít ten šok. Jenže to zase bude pomalejší dobíjení, jo. No. Tak to je. Minule, mimo záznam, jsem ještě udělal Razakiriho sekiru a palici. Nebo co jsem si to vykraftil. Kde pak seš? Jo. Palici. Tohle nemám, už sekírku, nebo kopí. Jedno z toho jsem vyráběl. Uvidíme, jak se zadaří teďka, no. Jak dorovnáš to? Hurá, už můžem. Pak bych taky neřekl, že to bylo přes 6 minut. Hele, saláty. A on je tam napravo. Takže nahoře, na ty horní plošině, tamhle napravo bude. Sem. Tak tam vlez, ženská. To je jako, no proto. A nebo může být i tady, jo? Ono to je v podstatě stejný skoro. Což pochybuju. To je nahoře. Já to vezmu tudy. A už dupe. Čau, Chogárku. Ano, díky, já si vezmu klidně tvoji kuličku. Jo. Teďka se to nepovedlo, nevadí. Hele, vstávej, ženská, nezdržuj. Já mě sejmu a já se mu vyhnu. Ne, kouli nechci, tu si strč domů. No. Ona ještě bude chodit, tak bože. Jelej, vstávej! No, ten strom na zemi, to je taky další. Ne, když se daří, tak se prostě daří, no.
Bys mohl jít k zemi taky, chápeš to? Konečně, ale to už je pozdě. Dělej, přeby to. To už je pozdě, vážení, já bych řekl, že už je to pozdě. To strom se kutálí, no jo. Já přes ten strom jsem neviděl. 3,29, no, teoreticky by měl mohl aspoň tam ten nějaký vzácnější. Tundry, jo vidíte, dostanete 2 Karogovy, Togarovy prostě věci. No a já jsem nedostal nic vzácného. Jako pro mě to vzácný není, pro mě je to už vrajk. Nic moc, no. Tak já zkusím mít ještě jednou, ať vylepším barel. Počkat, ale kolik jsem potřeboval na tu ledovou? Nedrbej. Tady se mi updateujou perky, fuzujou, tyhle, dorovnáš se? V tom lobby je to občas děs, jako. Možná ve dvou by to... No, ve dvou bychom to dali určitě. Já bych se mohl soustředit, jeden by šel po ocase. Tak co mi tady chybí? Tak dorovnáš se. Možná, že si to ještě přehodím, jo. Protože já jsem tam minule měl... Co jsem to tam měl za kostku? Ne, tady ten trojharan. Jo, 2,5% dostává damage, takže sice je to slabší, ale nevadí. Tak, a ten barel. Čkový oči, vidíte? Bych musel jít ledovýho a to všechno nestíhám, to je tak minimálně na 3x, 2x. No. 140. Tyhle tady 30. Defaultní. To mě nezajímá. Tak který teďka mám? Tenhle je taky 30, to je 60. Marksman, o tom radši ani nemluvím, tohle je vzácný, to moc nepadá, aspoň mně to nepadá. A tady na 150 dalších 30, 90, jo, vážení, 90. A měl bych 3 věci full, jo. 90. Tak jo. Smooth sailing. Já dám patrolu a budu se modlit, no. Perio a patrola. Ve dvou rozhodně se to lépe hraje, že jo, ale když tady nikdo není. Tamhle jak stojí ta ženská, nebo co to je, nelíbej tady ty sloupy, prosím tě. Tak tohle tady bylo včera ještě v shopu pár hodin. Jo. Takže ono, když to dobře nakombinujete, takový ten lesácký styl, no to není špatný, no, až na ty čupky, co má na sobě, na těch nohách. Hrozný boty. Tak co nám tam spadne? Dobrý den, pane Razakiri. Jo, teďka bych měl dávat touhletou kostkou, budou ze mě vylítávat orby, jo? A to je ta umbrella, vlastně, jo. A já tady nemám co, 510 a je 550, lol. A radiant tam mám hozený, jo, mám.
No, stačí trošku poupravit jenom to horní, nebo i kostku. Nikdy si tam prosím vás nedávejte tu kouli, to jsou jenom miny a to je k ničemu. Aspoň mě to nevyhovuje. Takže málo kdy na to monstrum vlastně spadne. Už je lepší, když to budete vyhazovat. Oši. Já jsem se nepodíval. Kde jsme? No, nesmíme umřít, no, máme každý jednu injekci a tím to končí. Doufám, že nejsou truhlice a že tamhle ten, co tam běžel jako první. Pěkni. Že tam nezačne střílet a že na nás počká, jako. Teď mě málem schodil, vole. Jo, a já teďka spadnu kvůli tomu, že jsem se nesoustředil. Jej. Mě baví strašně padat do voidu. Zatím setkal se jenom s jedním člověkem, co nefajtil. Tím jsem taky hrál na streamu, to jste mohli vidět. No a oni už ho fajtí, to je špatně. Tak já jdu do něj taky, no. On není zas tak těžký, to je jako tahle vážka. Jenom si člověk fakt musí dát majzla. Ale měl jsem si vzít marksmana, jo. To se trefím. Se mi ta lanterna tolik plnit nebude, jo, abyste si nemysleli rychle. Vedle Jelka, vedle. A to teďka schytám, že jo? Ne, dobrý. No i když nemáte toho marksmana, tak pokud se to naučíte, víte, kde má slabý místa, tam byste měli střílet nebo sekat. Tak střílej ale! Ty tam nevlez dobře. Ne, tohle já nedám. Já se musím schovat. Nejlépe. Je nejhorší na ní, co tady je. Ježíš, proč zdrháte, střílejte do ní, ne? Co se bojíte do prčic? Že vás kousne? A je to. A já jsem kouli a můžu dostat pěkně rekt, jo, i přes tohle.
Kde je? Ježiš, ona je tak daleko do prčic. Vzduch smety, vítej. Ježiže, nic nevidím. Au. Au, to bolelo. Počkej, to jsou všichni na zemi nebo co? Já se zvedat nebudu, já si to fakt pošetřím tohle. Ne, on už má i helmu a já ji nemám. Já chci mít celou včelku Máju. Víte, jak dlouho se snažím o ty school gamy a taily? Bedvík by možná, jestli to počítá, tak já bych řekl tak minimálně 14 dnů určitě čistýho času. Padlo mi to jenom 2krát a z toho jsem si vyrobil, protože jsem musel. To byla sekira nebo co to, nebo palice, teďka nevím. No, je to možná delší doba, no. Fakt vzácný, jako. Tady se mi nic nestane. Ne, to bylo těsně. Držte ji tady a bude dobře. Aha, tak skoro, no. Ne, prosím, ne. Vypadni, neser se. No. Vidíš, co děláš? Tohle bych odstranil, jako. To není potřeba, jenom při zvedání bych to nechal. Protože když fakt dobře fajtíte, a ten druhý taky, ten váš teammate, tak nakonec dostanete od monstra přes hubu. Díky, frajo. Teďka bych tam neměl, jo. To je škody. Oh. Ale jo, jsem docela v dobrým týmu. Au. Já se dohealuju. Hailey. Hail to gate. Musím na chvíli odejít. Vážení, tohle jenom dostreamuju a budu se chystat na 5M. Pokud víte, co to je, tak to nemusím vysvětlovat. Tyhle, jsi nějaká naštvala, ne? Tak, super. To je hotovo. Ti dám teda Chogara, Charoga. Nazdar, fejku, přišel jsi nakonec skoro, jo? 10 minut, jo. Já se radši na tu tabulku nechci dívat, co tam bude za school gamy, nebo tak. Perle Arkstone, jo, to je epic, jo. Razakiri, to potřebujete taky, to je na helmu, brnění, meče, palice a tak dál.
No, ale jinak nic pořádně. OK, takže já můžu Nemůžu vylepšit, mě chybí dalších 10. Možná, že jo, uvidíme. Jak potom nebude GTA? Já jsem to už postoval aspoň na fanpage, jinak na Instagram. Instagram je buglej, tak nevím, nemůžu, no, už se odbugní. A tak. Premiéra. Musím na chvíli odejít, Bet má premiéru a chudák Wellblood. Tak je pozdravuj ode mě. Možná, že to posunu až třeba na 11. Nebudem, nebo jsou na dovolenky do středy. OK, v pohodě, fejku. Hlavně se nezapomeňte dívat na ty záznamy, pro mě je to jako když se díváte i ve skutečnosti takhle v přímém přenosu. Tak já se podívám, ale ty neotravuj, jsi pořád jak kuře otravný. Jo, takže tady nic. Jako včera bylo GTAčko, je tam ze 7hodinového streamu 70, což je málo. A moc krát vám děkuji za všechny palce, co jste tam dali. Původně to mělo být krátký, nakonec se to zvrhlo a zvrhlo se to dobrým směrem. Tak, tohle mi nepadlo. Tady, jak jsem říkal, Razakiri chatting, nebo jak se to vyslovuje. No. A já zkusím mít ještě Chogara naposled a pak se půjdu najíst. Jo, můžu vylepšit Sekiru. Ta palici, pardon. To kopí možná, že jo? Počkat, tohle ne, jo, tohle mám. Něco z tohohle nemám, ale nevím co teď. Já se radši, jo. Godham, ten pořád nemám. Godham, abych splnil challenge. Tady pořád ty school gamy, že jo? No. Nevadí. To nějaké vylepšení určitě bude, takže aspoň na rukavice. Ty zpět? Super. Tak vážení, ani na rukavice mi to nedá. Prostě mi to nechce dopřát. Tady mám ty neutrální Pure Taily. A tady neutrální Tail Gem. Mě včera padnul. Jo, teďka jsem si na to vzpomněl. Spadly mě 2, protože mám ještě bonus. Ale víte co? Jako každá hra, jednou za nějakou dobu vás to třeba odpojí, nebo vám crashne a tak dále, tak dále. Takže jo, super. Ale můžu, hele, tak fajn. Mám ji vyrobit? 1 ano, ne, takhle. 11 ano. Je v pohodě. V téhle hře musíš hledat záhadně konzervy, jo? Fejku. Tak, je to na vás. Buď si vylepším boty, nebo si udělám konečně 1 helmu, což budu dostávat na všechny slayery garance 5% damage navíc. Neměl jsem čas kouknout Wellblooda poslední dobou. Mám tady docela chaotický život a všechno se mi otočilo vzhůru nohama, takže streamy budou ještě tak minimálně tak 3 týdny. Jsem zvědavý, kdyby bylo třeba 1200, 1100, což plus view vlastně, ale aktivních a na chatu taky, kdyby bylo aspoň takových 50 lidí, tak už budu moct mít aktivní support creator a bude to o něčem jiným a já vám budu moct jakože poděkování postupně dávat a dělat i menší soutěže nebo i větší a hlavně by mě to pomohlo prozatím, že abych mohl pokračovat, než najdu nové zaměstnání. Kvůli ty páteři, no. Tak. To jsou moje osobní problémy. Já se podívám. Takže boty. Tyhle nebudu moc upgradenout. Já si vyrobím aspoň tu helmu. Sice to není přímo ta helma, kterou já chci, ale lepší než nic. Hlavně teďka vyzkouším.
No, mám svůj osobní život, no. Ještě to za 4. Já ty boty ale nemám vyrobeny. Šlo by ještě něco jiného. Jo, pamatujete, kolik jsem měl teda orbu? Upgrade, tady nic dalšího není. No 35, to moc není, jo. A všechny slayery, takže teoreticky i na Chogara. Já to upgradenu, tohle za 2. Tohle za 4, teďka už tady to bude... Tak a půjdeme na Chogara, co vy na to? Tak já ji equipnu, jinak nevím, co se tam, jaký perk tam budu moc dát. Padáme jako paroháč. Ale sedí to docela k tomu, podívejte se, ještě teda změním trošku barvu. Nechám to v defaultu, no. 55, lol. Modification. Tady bych měl mít nějakou, nevím, jestli korunku, jak vidíte u těch veteránů, ale to zatím nemám. Tak, já vyzkouším nejdřív barvy, abych to nějak moc nepodělal. Není ono. Nebo je to ta barva? Asi jo. Fuj. Rolík fuj fuj. Ale tohle je taky jako docela pěkný, co? Takhle. Jak byste to udělali vy? Napište. To takhle backnu. Tohle co za barvu? To není. Se to neukáže. Já to asi dám tou tmavě modrou nebo něco. A nebo že bych tam dal takhle oranžovou. Co? Tak. Tmavě modrá 1, oranžová 2. Já bych nechal tu, co si tam měl. Jo. Počkat, takže... Takhle jsem to dal a vnitřek ještě jaký bychom mohli udělat, že jo. Ono se to... Počkat, ten perk nějaký se musím nacpat. Doprčit. No tak, nezlob. Conduit 8, to už je mimo dosah. A když tam nacpeme Molten, cooldowny, bych tam ještě mohl nacpat. Freeze, jo, když budu mít málo HP, budu dostávat zdraví. Ne, Adrenaline Cell, to tam mám málo, to tam dám 2 aspoň do tohohle. Tak, ještě to pozměním trošku. Mě by zajímalo, kde je ta hnědá, jako. Co je to za barvu? Aha, tohle je ta vnitřní. Žuželá to může být. Aby jsme ji mohli propálit. Takhle. A nevím, co je tohle za barvu, to je možná zezadu. Takhle asi. Nebo tu bílou. Ne, takhle to dám. Tak. No, tady se to trošku buguje, takže to tam není vidět. Jo, to je dobrý. Tak a Chogare. Budeš na mě hodnej. Mám to dát s lidma, napište. S lidma nebo bez lidí? Když oni se odpoje, já budu mít ještě 3krát větší obtížnost, že jo? A což mi nevadí, ale...
Tak, armor 400, protože ta helma má jenom 50, nebo kolik to bylo. A nebo víte co, já to dám private. Tak. Jestli to pozměním. Já nevím, jaký to je. Nechám si tady tu kostku. A budeme ho mrazit a bude dostávat pepavku. To je moc pěkný, to se mi líbí. Tak, počkat. Takže konduit mám na 8, když bych se podíval na všechny slayery. Což teďka by to mohlo být ještě rychlejší, pokud se Cho'Gar ještě více nenaštve. Adrenalin, stamina se mi bude vracet a nebude se ztrácet tolik, což je taky dobrý. Tak. Hodinu 20, to bych neřekl, vážení. Koukám, že ten stream 105M budu muset ještě kousek posunout, abych se mohl stihnout. Abych se stihl najíst. Je to dvojkový perk, no, není to nic extra jako. A mám rychlost jenom 10, kdybych tam měl 20%, tak je to dost lepší. Je zase tam nahoře. Jo, je to hezký. Mně se to líbí. Nemusím být paroháč, abych se stal paroháčem aspoň ve hře. Tak, já si tady sbírám houby, protože těch je málo. A Fénixových opálů taky. Tady schováváš, abych ti nesebral. Pokud na něj nevystřelím nebo nevytáhnu zbraně, tak pak se ten čas nepočítá. Což je důležitá věc. A Cho'Gar by měl být tady zastrčený vzadu. Jako předtím. Jsi tu, Cho'Gare? No, tak on je tady víc. Napravo. Jo. Ahoj, Cho'Gare. Hlídáš studnu vědění, jo? Do prči, co on pustil 2? Nehoř! Ty vole, já myslel, že už ten bug odstranili jako. Já se nechám trochu zmátit. Musí z něj vypadnout prostě ten gem, no. Pojď ale! Už bys mohl zmrznout, kámo. Tekej se jak chceš, to ti nepomůže. Ne, kouli, ne, do prčic, nezdržuj. A ne, nepůjde k zemi a nepůjde, ty vole. Ježíš, zase ten bůh. Jo,
Teď jsem byl moc blízko. No ten horn, to je na nic. Já uhořím. Hele, natahuju zbraně, jak chvíli počkej, jo? Já ho nestihnu trefit do ty tlamy. Ne, ty zase zdrhnul, vážení. Jo, když se nedaří, co vařit se má, tak je krásně na světě, když jsme tu dva. To jste ještě neviděli, co? Já už párkrát, jo, jen takhle z blízkosti. Hop. Ochu. Brzdi trochu. Jo, je to sráp, přesně. Se bojí, že by dostal. Tak jo, na závěr by to ušlo, nečekal jsem, že to bude takhle hrozné, ale dobrá. Pět minut. No. Zase. Těchhle už mám kolik? 28, 30. Ale to já nechci. Já chci bez hvězdiček. Nebo háčky na rybičky. No tady mi chybí kolik, to je 500, 600. Já ho vážení ještě teda, já to trochu protáhnu, já jsem myslel, že to bude poslední. Ale půjdu ještě jednou, no. Možná, že bych si měl vzít tu kostku s tím trním, jak mu to dává chvíli damage, tím ho zabrzdím a můžu ho zastunovat. Aspoň částečně, i když není na takovém levelu. Ale trochu si to tady poupravím. Což je... Jo, to je tahle ta kostka. Nebo že bych si vzal tuhletu. Ho můžu vytáhnout, když on se bude zasouvat a zdrhat, že jo. Ne, já si vezmu tohle. A udělám to takhle. Tak. Ale tohle už je vážně naposled. Dneska v tomhle streamu. Čogare. Seš, já jsem slepej, čogare. Tím větší vlastně víc vyfarmený brnění máte, to už vám říkat nemusím, že ne. Tak. Tím větší damage dostává a tak dále, to dotyčné monstrum. Takže to tady neukážeš. No a na tohle mi chybí co? 3, jo. To je dobrý. Vypadá jako kdyby vyběhla z opery. Byla ta maska, že jo. Viděli jste někdy takovouhle operní? To se mi líbí. A mám jenom trošku peněz nějakých, kolik to tam bylo.
50 000 nebo kolik to tam mám. Můžu vlastně podívat. 123, no. OK. 500, 400. A když bych to prohodil zase zpátky, jak jsem to měl. No na surf opeře, ano. Jak to bude takhle? Predator 7. 15 sekundách, ale to adrenalin. Já nevím. Zase nepůjde moc dobře. No, ale to je tak jediný, co bych si... Ne. Ale to je jedno. Tam takhle, jak to mám. Nebo počkejte, já to nechám na Predátorovi. Ale to je... Nebudu to řešit, to už by bylo moc. A kde seš, Čogare? Ťukáme, vypadá... Zas tam je na tom stejném místě. To jo, bylo by to super mít support creator už konečně aktivní. Ne, tak není. Tak proč to ukázalo tak debilně? Jo, počkat, lanternu. Tak. Ještě staminu. Ať stačí mu hejbat. O, jen to vyflusni, kámo. To si dělá prču, ne? Hej, nech mě chvíli. Zahřívací kolo mám dávat já, kam. Jako vážně, pojď. To si fakt... Padni na zem. Ach bože, ona mi nechtěla uhnout. To ty pitomý koule. Ne, tak to jsem si splet, no, to je jenom, že budu dávat flarový damage s radiací. Když chci uskočit, tak mě sejmeš. No, konečně, pojď. Tak ale dělej už to doby. A jestli mě to nepadne, tak normálně přijdu k tobě domů a už ti nedám ani ní.
Seberu ti konzervy. No. Nepadlo. Takže vážení, já se s váma pro dnešek v tomto streamu loučím, doufám, že jste se bavili, nezapomeňte zanechat komentář, like a sdílet, moc mě s tím podpoříte a hlavně se podívejte i na ostatní záznamy různých streamů. Ještě dneska vás čeká vlastně GTA 5M, což pokud to dobře půjde, bude zase zábava, jako včera. A doufám, že tam bude aspoň 250 nebo 300 views. A vy přijdete taky do chatu. No, přišel o konzervy. Nebo přijde o konzervy, jestli to. Tak. Já bych tohle ukončil. A zatím vzduš, já se jdu najíst. Takže stream bude kolem 12 hodiny, protože to dřív asi nestihnu. A kdyby náhodou, tak o půl hodiny dřív. Nebajos. Je ještě opilecký taneček. Ona se nechce hnout. Děláš si srandu, ženská? No dobrá. Tak zase příště. Už. Nějak stream bude ještě dodatek. Po Twitchi. Na YouTube. A všude, kde dokážu streamovat.